pro tento nový, rychle se rodící subsystém pražské hromadné dopravy byl původně vybrán tuzemský výrobce ČKD Tatra Smíchov. Ten také v rekordním čase úspěšně vyvinul a ve 2 prototypech i představil vlastní dvouvozovou rychlodrážní jednotku typu R1. Jejich zdárnou budoucnost však zhatilo ryze politické rozhodnutí o nákupu vozů ze Sovětského svazu. Technologicky vyspělé vozy R1 tak museli ustoupit ale vidíš, to je kilovoltech, jo, takže to je nějakých 830 V. Teda kilovoltů. Ne, 83. Cože? Teď táhne první, ne? Když tam má směr jízdy 0. Táhne ten přední. Hodím tedy. V minulosti se ovšem rychle přenesme zpět do současnosti. Za okamžik se naši strojvedoucí nahlásí vlakovému dispečerovi, který nás pro jízdu na lince C zavede jako násled některého z pravidelných vlaků. Já měl 22 prosím, 2krát na Pírkůři a 2krát v Hostitivoři a končil jsem na Pavláku a ujel mi vlák. Co bylo s tím pokladným? Já vím. 4 poslední. Teď jsem dělal vypustí z toho, no. Trejka. Když jsem dal poprvé, jsem měl, tak bylo jenom prezident byl tam skartí, které to neměl si slušet. Světlenice. Stanice Kačerov. Příští stanice Budějovická. Co jsi dělal? Krásně věc.
myslel, že jsem si Cčko postavil blbě v Traňsku. Šoupni se trochu, že zamane před svou kabinu. Stanice mládežnická. Ne, asi ty vlastně tam bych chtěl zeptat strkání světla. Stanice pražského obstání. Čuměle. Stanice Šupa. Příští stanice Leninova. Gotwaldova nebo Leninova? Leninova je na Ačku, ale kvalifická. Upozorňujeme na průjezd soupravy po opačné koleji. Na okamžik vstupu z mostu přes Musejskou kůru, jak už bylo řečeno původem, rozbil původní naložen pro provoz běžných kolejí D3. Se změnou koncepce výstavby na klasické metro návazně vznikl i projekt rychlodrážních jednotek R1, které svými nápravovými tlaky původní parametry zatížitelnosti